60 let astronomie na Karlovarsku si připomněla v sobotu 27. září hvězdárna v Karlových Varech. Organizátoři odhalili při této příležitosti pamětní desku jejímu zakladateli. K 60. letému výročí astronomie na Karlovarsku byla slavnostně odhalena pamětní deska zakladateli hvězdárny Františku Krejčímu. Hvězdárnu lidé najdou na místě dříve vyhořelého lesa na hůrkách. Místo bylo vybráno pro výborné pozorovací podmínky. Od roku 1993 se zde pořádají akce pro děti, táboráky, ale i odborné semináře. Dnešní vlastně cíl hvězdárny je poskytnout lidem pohledy do vesmíru to amatérskou amatérským způsobem, takže se snažíme třeba vysílat po internetu a podobné jiné aktivity dělat. Současná kapacita prostor už přestává vyhovovat. Vedení hvězdárny proto zpracovává projekt na jejich rozšíření. Počítá se také s ubytováním a prostory pro konání více obsazených akcí. Jeho cílem by bylo rozšířit tento objekt tak, aby splňoval některá kritéria, aby se mohli jezdit vlastně skupiny a byla je možnost je tady i ubytovat. Bylo, byla možnost tady třeba pořádat celou tu mezinárodní konferenci a prostě, aby to bylo na úrovni 21. století. Dalším nedostatkem jsou bariéry pro handicapované. To by se také mělo změnit. Potýkáme se s velkým problémem, že třeba zde nejsou vlastně záchody pro vozíčkáře, protože bychom rádi zprostředkovali třeba oblohu i handicapovaným. Máme vlastně už i dalekohled přímo pro ně konstruovaný. Příznivci astronomie a hvězdáren na tu Karlovarskou mohou přijít každý den. Zavřeno je pouze pár dní v roce. Jsme vymysleli celoroční otvírací dobu s výjimkou tří dnů v roce, kdy v podstatě o Vánocích jsou rádi lidi doma, takže v podstatě 23, 24 25 a 25 prosinec je hvězdárna uzavřená a dále Silvestr. Aby lidé měli jistotu, že na obloze něco uvidí, měli by se mezi 13. a 16. hodinou zaregistrovat na telefonním čísle 357 070 595. Hned jak budou podmínky pro pozorování oblohy, pracovníci je skontaktují. Vše potřebné najdete na webových stránkách hvězdárny www.astropatrola.cz.